A z těch osobních věcí, které jsi vzal s sebou na tu dlouhou cestu, tak co to bylo? Kdyby třeba někdo se chtěl vydat jako ve tvých stopách a chtěl udělat něco podobně crazy, tak co by si měl vzít určitě sebou? Co bys mu doporučil? Co třeba tobě chybělo, ale anebo naopak, co jsi jako měl a bylo zbytečný? Zbytečný bylo skoro úplně všechno. Jako, když jsem odjížděl, celkem to kolo mělo nějakých 72 kilo. Kolo samotný, nevím, asi 15, docela metráček, ale ta bagáž měla nějakých 56. Jo. Takhle voda plus minus, prostě nějaký kila tam jsem, ale bylo to moc. A když jsem se vrátil, jak jsem to schválně jako taky měřil, bylo to 18. A ještě by se dalo brát. Jo, ale to člověk prostě stejně na to přijde až jako po cestě. Jo, že ze začátku hlavně, jo, protože já jsem jel do zimy. Takže jsem měl obrovský spacák, obrovský stán. Měl jsem zimní bundu, zimní boty, podlikačky, vlastně velký svetr. A potom jsem vlastně další jako rok a půl, dva jezdil v tropech. Takže jsem měl hamaku, žabky a plavky a to bylo všechno. Takže člověk to musí točit stejně. A jako nějaký prostě základní potraviny na přežití, jako tu vodu, nějaký... Potraviny to zase jako, to byl asi takovejhle, jo, nějaký batoh normální, jo, řekněme, nějakých třeba, řekněme 25-30 litrů, což není mnoho. A do toho člověk dokáže zbalit normálně měsíc potravin. Nezdá se to, ale taková rýže, prostě kus, to všecko hezky nabobtná. A jsem skoro exkluzivně, když jsem si to mohl dovolit, ne všude to měli, ale když jsem mohl, tak jsem kupoval skoro pořád jenom olivový olej, těstoviny a tuňáka. A na tom jsem přežil prostě 3 roky.